vás vítám u dnešního videa. Chtěla bych se nejdřív omluvit, že jsem teďkon asi měsíc a půl nenatáčela, ale já byla 2 týdny nemocná a pak se ta nemoc trošku protáhla, takže 3 týdny a navíc byly prázdniny, takže jsem se pořád musela doléčit a ve finále jsem se ještě spálila, takže ke všemu jsem měla zánět dutin a ještě mám pořád trošku pásový opar, takže tenhle ten měsíc byl pro mě takovým spíš fiaskem. No, ale kdybychom se měli bavit o knížkách, tak vám teda ukážu, co jsem přečetla, co jsem si půjčila, co se chystám číst, co jsem vyhrála, co mám za nový přírůstky a tak. Takže pojďme na to. První knížku, kterou jsem si půjčila, je knížka Niky od české autorky Zuzany Ryšavý. Já jsem si tuhle knížku půjčila z důvodu, protože vím, že hodně lidí říká, že čeští autoři jsou takový, že nemají takovou kvalitu jako ty světoví autoři. Takže jsem řekla, že proč si to nezkusit přečíst. A ta knížka vypadá, že bude i vtipná a má velký písmena. Takže myslím, že se mi to může i líbit. Je to teda spíš pro dívky, ale uvidíme, co tahle knížka mi přinese. Takže to je Niky. Vypadá to, že to bude o takový holce, která je normálně klasická puberťačka a zamiluje se do kluka zvenkova a takový prostě příjemný oddechový čtení. Takže to je Niky. Další knížku, kterou jsem si půjčila, je Dům v Korvelu. Já jsem se ho půjčila, protože se mi líbí hlavně ta obálka, ale chtěla jsem mít něco, co trošku bude teďkon, jak začíná jaro, tak prostě, aby jsem si přečetla něco oddechovějšího a i příjemně se pobavila a proto jsem si vybrala Dům v Korvelu, protože jsem o tom ještě nic neslyšela. Je to jenom vím, že to je teda o Medii, která se po smrti svého manžela přestěhovala do svého vesměného města Korvelu z Londýna. A to je jediný, co o tom vím. Takže to je Dům v Korvelu. Pak jsem si půjčila takovou edici. Já ji teda mám jako e-knihy, ale chtěla jsem ji mít v tom. Chtěla jsem si ji přečíst v hmotný té podobě, protože se mi líbí to zpracování a ty knížky, jak jsou velký. A to je teda Rodinná sága Poselství růží je první díl. První díl edice, no já nevím, jak se ta edice jmenuje, ale prostě první díl Poselství růží. Já jsem to teda už začala číst. Myslím, že nějak koncem února jsem to začala číst a dostala jsem se na stranu 25, ale pak jsem to přerušila, protože jsem na to neměla nějak náladu a chtěla jsem si to přečíst, až se budu trošku cítit líp. Takže to je Poselství růží, první díl. A je tam navíc hodně postav, takže se musím na to trošku víc soustředit, protože víc postav mi dělá problémy. Druhý díl je Dlouhé stíny. Líbí se mi zase ta obálka, protože ty obálky jsou fakt krásně zpracované. To prostě je nádhera. No a je to strhující zase román, příběh o lásce a tak, o různých strastech, takže jsem zvědavá, jak se mi to bude líbit. Takže to jsou Dlouhé stíny. No a poslední díl této edice je Sen o Somersetu. Mně se líbí ta obálka hlavně z toho důvodu, protože ty květiny mi přijdou takový svatební. Já nevím, jestli vám, než tak mi napište, kdyby vám se taky zdálo, že ta knížka je taková, že je taková svatební ta obálka. Takže mi určitě napište. Jinak ta série je jakoby od Leily Meachamové série edice. Takže tak, takže Sen o Somersetu. A v kolonce, co jsem vyhrála, nebo co mám za přírůstky, mám teda jenom 2 přírůstky. Jeden mám za měsíc únor a to jsem vyhrála knížku od Marjan Kamaliový Čaj s nápadníkem. Tahle knížka je o holce, která je vlastně z Iránu. Myslím, že je to o 25-letý míně, která prožila dětství v Iránu. A myslím, že jí máma je malířka, ne matematička. Myslím, že je matematička. Nejsem si teďko nejistá, ale
líbí se mi ta obálka, ta je hezká, taková jemná, no a jsem na ní zvědavá a nevím, kdy se k ní teda dostanu, takže to je čaj s nápadníkem. Já se omlouvám, že trošku hůř mluvím, ale já se zase do toho musím dostat. A další knížku, kterou jsem si teda koupila, je knížka PS od Ani Geislerový. No a líbí se mi, že tahle knížka je udělaná formou jakoby diáře a jsou tam hrozně pěkný obrázky. Je třeba obrázek, tady je obrázek. Je to prostě hrozně pěkně zpracovaný. Vůbec teda nic moc o tom nevím, asi to bude nějaký její životopis tý Ani, ale jsem na to zvědavá a snad se k tomu dostanu zase co nejdřív a možná i tenhle ten rok. Takže to je PS. Kolonce, co právě teďkon čtu Procitnutí slečny Primové, protože se mi zalíbilo, jak o tom Ohana z blogu World of Pure Imagination mluvila. A je to taková historická kniha, je to vlastně o slečně Primové, která je v Saint Irineu, myslím, a ona bude pomáhat upravovat knihovnu jednomu muži z křesla, který má 4 děti v pěstounské péči a on každý ráno chodí do nějakých opatství a nikdo neví proč a co tam vlastně dělá. Takže to je i takový tajemný a jsem na straně 105. No a jsem zvědavá, jak to bude pokračovat. Takže to je Procitnutí slečny Primové, chtěla bych mě pokročit. Pak, co jsem přečetla, tak jsem přečetla za měsíc, únor, jednu knížku, Život jedna báseň, kterou jsem vám už jednom videu ukazovala. A ta knížka je vlastně... Ona je hlavně smutná. Ona má takový smutný téma, ale já vám nebudu říkat, jaký smutný téma to je, protože bych vám to hodně naspoilerovala, což nechci, ale chtěla bych na tuhle knížku určitě udělat do příštího týdne recenzi. Takže myslím, že se můžete těšit. Takže to je Život jedna báseň od Colleen Hooverový. Mimochodem od Colleen Hooverový bych si hrozně ráda ještě chtěla přečíst teďko novou knížku Odvrácená tvář lásky. Takže uvidíme, možná si jim i koupím, ale uvažuju, že se možná spíš místo toho koupím 7 lhářky. No uvidíme. Takže to je Život jedna báseň. Za tu dobu, co jsem byla nemocná, jsem přečetla jenom jednu knížku a to jsem přečetla v březnu totálně zaláskovanou. Já jsem si tuhle knížku vybrala hlavně kvůli tomu, že jsem chtěla, jelikož mám tady asi 6 tříholek na stopě, tak jsem si chtěla další vybrat, aby jsem prostě to už nějak přečetla, protože abych četla zase nějaký lepší knížky, tohle to už je takový spíš pro mladší, ale pořád mě to stejně baví. Takže to je totálně zaláskovaná. Pak jsem přečetla 2 povídky z Kanteburských povídek. Přečetla jsem si povídku o ženě z Batu a pak jsem si přečetla příběh oxfordského studenta. Ty povídky byly takový, že se mi zase tak nelíbily. Ten příběh o povídky o ženě z Batu byl lepší podle mě, než ten příběh oxfordského studenta. No, ale teda přečetla jsem jenom 2, takže to jsou kanteburské povídky. A pak jsem 14 dní četla knížku Láska jako z filmu. Já jsem tuhle knížku i pak hodnotila na Goodreads a myslím, že i na databázi knih a dal jsem jí ve finále 3 hvězdičky. Chtěla jsem jí dát teda ze začátku 4, protože se mi to hodně líbilo, ale nakonec jsem se rozhodla, že jí dám 3, protože ten konec mě trošku zklamal. Je to vlastně o mladé Kensington, která se má vdávat za pohledného muže Bradleyho, který mi přijde teda trošku namyšlenej a ona pracuje v reklamní agentuře a uvidí se po dlouhý době se svým bývalým Shaneem. Takže je to takový příběh o milostném trojúhelníku, ale zdá se mi, že to není klišejní, protože je tam hlavní potom pointa toho, proč vlastně tady ta knížka vůbec je napsaná tak, jak je. A líbí se mi, že to má krátký kapitoly. A hlavně se mi líbí, že ty kapitoly jsou tady třeba jak přijít o rozum v 5 dnech,
prostě každá ta kapitola bejvalech se nezbavíš, což je bejvalech se nezbavíš, chci to, chceš mě, no prostě chci tě, chcem. Já dneska ani neumím pořádně mluvit, takže se omlouvám. Takže to je láska jako z filmu, na tuhle knížku chci určitě udělat recenzi. No a potom, co by jsem chtěla přečíst za měsíc duben, bych chtěla rozhodně přečíst Na větrné hůrce, protože Ohana říkala, že se jí ta knížka hrozně líbí a vím, že jsou lidi, kteří ji nemají rádi, ani kdo, že ji zase rád má. Takže jsem zvědavá na tu knížku, co na ní řeknu já, protože moje kamarádka řekla, že by nejradši tu hrdinku na každé straně profackovala za každou větu. Takže jsem zvědavá, jak mně se to bude líbit a jestli já budu ta, která se zařadí do toho, kdo ji rád má, anebo do toho, kdo ji rád nemá. Takže to je od Emily Brontové Na větrné hůrce. Pak bych chtěla rozhodně dočíst knížku, kterou dočíst chci a musím, no nemusím, ale chci ji dočíst, což je Lístek na cestu z pekla, kterou já jsem teda jakoby četla a jsem zatím teda na straně... Teďko nemůžu najít, na jaký jsem straně. Na straně 125. Ta knížka se mi zatím jakoby docela líbí, ale nelíbí se mi ty dialogy toho Tomáše Neratovského, protože mi přijde, že se chová v té knížce jako hulvát. A mám zase ráda tu fyzioterapeutku Báru, takže je to takový zajímavý čtení. Takže to je Lístek na cestu z pekla. A pak by jsem chtěla přečíst jednu z těch knížek, možná teda dvě uvidím. A to jsou zase Tři holky na stopě. Já teda nevím, co si z toho vyberu. Přemýšlím, že si vyberu Místo činu natáčení, protože mám chuť na něco z filmové oblasti. A možná si přečtu Únos, uvidím. Takže teda ty dvě knížky bych si chtěla přečíst. No a... Jinak to by bylo asi pro dnešní video všechno, já se omlouvám, já dneska mluvím hrozně špatně, ještě asi nejsem pořádně rozmluvená. Rozhodně mi napište, co jste četli vy, jestli máte nějaký nový knižní přírůstky, chtěla bych vám moc poděkovat za krásný komentáře, protože hrozně mě to těší a líbí se mi, jak tam píšete, že máte moje videa rádi. Takže vám moc děkuju. A přemýšlím, že udělám nějaký tag, tak mi než tak napište, jaký tag byste ode mě chtěli, protože já už jsem přemýšlela a pořád nevím, co bych natočila. Chtěla bych spíš natočit něco, abyste mě poznali, tak něco mi než tak napište, kdybyste věděli, budu ráda. A zase děkuju za každý komentář, like, mějte se krásně a hezký víkend. Ahoj!